Ahoj, my vás zdravíme tady s brněnskýma pirátama a chceme vám ukázat, jak udělat z Brna město, který bude ještě víc špice. Chtěli bychom, aby Brňáci spolu rozhodovali o tom, kam jejich město směřuje. Naším cílem je co nejrychlejší rekonstrukce obecních bytů. Piráti mají priority v Žabovřeskách udělat transparentní radnici. V IT prosazujeme používání open source softwaru, což z dlouhodobého hlediska znamená snížení nákladů z rozpočtu města. Otevřená radnice je důležitá, protože každý občan, který volí tyhle zastupitele, by měl vědět, jak za něho bojují a prosazují jeho věci. Stalo se nám občanům v Žabovřeskách, že zastupitel za ANO na jednom zastupitelstvu dal návrh na ukončení diskuze s občany a 15 zastupitelů hlasovalo, aby tato diskuze byla zrušena. To chceme jako Piráti pochopitelně změnit a chceme, aby si občan Žabovřesk dohledal, jak na tom zastupitelstvu, kdo jak hlasoval. Navzdory tomu, že v posledních volbách se do zastupitelstva dostali jenom dva Piráti, tak se nám podařilo prosadit participativní rozpočet. Byli bychom rádi, kdyby se Brňáci spolu podíleli na směřování svého města, a to nejen v rámci participativního rozpočtu, ale také v dalších agendách. Pro nás, pro Piráty, je velice klíčová transparentnost a proto bychom rádi otevřeli i veřejné zakázky malého rozsahu. V co nejkratším možném termínu chceme schválit takový územní plán, který bude v souladu s moderními urbanistickými pravidly. Užíme to!